vás zdravím. Dnes vám ukážu takovou brutální kudlu, kterou vyrobil nožíř Gvek. Dostala se tato kudla ke mně náhodou, víceméně na vyzkoušení jenom. Je to takovýhle brutální macek, který mu říkají macík. Vidíte, že jsou tady ještě stopy pokování a celkově je to ošetřeno povlakem DLC, který má být odolný proti poškrábání a nehází to takový odlesky, jako když je to jenom železo holí. Na ručce mikarta nebo hadrokarta pojištěná dutejma nejtama přilepená. Nůž je brutální svojí váhou, svojí vejškou a je to fakt jako kus nože. A viděl jsem, co s ním dělali ostatní, protože tenhle ten nůž asi rok putoval po knifeu a lidi ho různě zkoušeli, tak teď se dostal ke mně, tak ho vyzkouším. Na dotek jako moc ostrý není, ale u sekáče to není až tak podstatný, protože s tím nikdo krájet zeleninu nebude. Na té odvětvovačce tam je dobrý, že je nějaká váha toho nože. A teď zkusíme. Jak to bude fungovat při přesekání. Pěkně. Dosek jde slušně. Pak je ten, že maličko mi tady vadí tenhle ten, nevím jestli tlouk, rozbíječ skla, nebo co to je, já to ukážu na kameru. Tenhle ten výčnělek. Já jsem zvyklý chytat za tu prdku, ale pravda je, že jiný člověk na to bude mít jiný názor. Takže mi to tam maličko vadí, ale žádná hrůza. Vibrace do ruky díky té brutální váze jsou minimální a slušně ta ručka je tvarovaná. Možná by to chtělo trošku vytáhnout. Zdá se mi, že by to mohlo jít jako víc zakusovat se, ale i takhle slušný výkon. Pěkná kudla. Naporcujeme, aby se to vešlo na vozejk.
A cik. Může ten nůž zničit. Jaký to drobný páčení taky vydrží.